Možná. Možné. A bylo klesej směrem k nám, ne bokem. Jo, Bernard, vysedla to přesunu to židla, tak jsem mohla sednout. Jo. Při našem zastoupení bylo všechno takové, jak si to lidi pamatují. Něha, věrnost, pohled bez jediné skorinky. A šťastný úsměv, který pronikal už zdaleka, jako vůně posečené trávy. Až do té doby, než si jela koupit šaty na svatbu. Stačilo by jí na to pár dní, ale jí to trvalo několik neděl. Když se vrátila, byla už jiná. V očích měla nejistý pohled a vlasy se jí zadrhávala. Něco jako píseň ve vodě. Když pak skládala, když v kostele říkala svatý slib, nebyla moc skoro ani dýchat. A chvěli se jí ruce. Chvěli se jí tolik, že jí má mužská pýcha jí za to děkovala. 3 dny pak ležela. Ani jsem si nevšiml toho cizince, co se díval na obřad a oplepával si prach, bičíkem prach z vysokých bod. 3 dny pak dala horečku, když si myslela, že spím, brečela a zatínala ruce do polštáře. 3. noc jsem viděl, jak odchází pryč. K řece. Odchází vedle k řece. Sama se odvázala loďku a vyplula na druhý břeh. Ten druhý už tam čekal. Měl 2 koně. A ty si nechal jen tak odjet? Ty, nejlepší jezdec celého kraje, si polikal se mezi rákosí. Celou noc jsem marně letěl. Tryskem. Konci. Pušku přes rameno a na ostruvách krev. Až mě pak slunce ráno bylo udeřilo do očí jako rána kamenem. Co jsi potom mlčel? Mohl jsem se dělat něco jiného. Než jsem na to ani nepomyslel. Ale pak našli její šálu zátoční řeky. A proslýchal jsem, že je mrtvá. Tak jsem pochopil, že je to nejlepší, že mám mlčet. Dělal jsi takové matce? A jen sourozenci? Ne, Takže kvůli sobě samému, aby se jako muž nemusel stydět. ne. Nemyslí se, Adélo, nejsem tak kvalitný. Udělal jsem to kvůli ní. Lásku člověk nestratí tak najednou. A říct pravdu, to bylo jako slétnout jí před svou vesnici. Už teď chápeš, proč jdu pryč? Protože tě mám rád a nesmí ti to poctivě říct. Ty bys pro mě mohla být všecko, co ona nebyla. Ale já to tady nemůžu vystát. Zde, kde jí každý blahořečí. A já jí musím zořečit dvojnásob za lásku, kterou mi